I love Chloe Chick. Či nějaký srdíčko nebo něco, co vystří. Co ti líbilo? Klárka si stříhá kosičky, aby se to mala pěkně osmočit, neboť? Rukavice, ale to se tak to otočit, jo? On to pakne. A to bylo vidělat jenom to druhý na to. Ale to taky hodí. Co? Nebojíš doktorko, viď? Já nebych, když tak se tě vyhla. To je strašné. Barča, máš to taky takhle. Máme to dobře vypadala. Tak blíko. Tak